Čus, tohle je speciál na škole v přírodě. Jsme na bobové dráze, Martin pojede za chvíli za náma, takže to úplně fajné. No a teďka za chvíli pojedeme do obývačce. Je to fajn, s tebou víme kam cesty vedou, je to fajn, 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 je to stále fajnový. Tak to můžeš točit Danečku, že jo? Jsi to přiblížil, počkej. A drž to jednou, drž to normálně. dvouma. Ne, drž to takhle jednou a jednou se drž. Ale musíš to držet jako, že fakt držet, jo? No, když to ulítne nebo. No právě, že to vadí. Tak co, připravení na pořádnou jízdu? Vidíme mi obrážku. Tak co, připravení na pořádnou jízdu? Vidíme tamhle Martina někde. Tamhle, jak je dole, jo, vidíte ho? Někde, nevím kde je. Tak jo. Už jsme A nahoře. drž to, už jsme nahoře. A drž to teďka, pořádně. Držím. A už se propásnu. Jedem naplno. Prostě podle sebe, mě to nevadí. Jeď. Nejedeš ještě ani rychle. Čau Martine! Ada, máte na videu! Jeď naplno, teď naplno. Dobrý, pohodě, počkej. Ty vole, já čuju rukama. Pomalu brzdí. Ty vole. Pičo. Honzo! Budeš na videu! Budeš na videu! Drž to teďka. Držím. A plnou! Ty vole, jak už z toho sedadla. Ty vole. Brzdi. To je krutý. Jeď. Harry! Harry! Harry, budete na videu! Čus! Nepiju. Já slyším Martina. Zase jedou. No ty. Jede. A už tady máme Martinka. Ahoj Marta, tak co spát? Tady je Martínek. A tady je Dan.